Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias Mr. Invektu. Jsem právě teďka v centru Prahy, ústav městské radnice v Polském institutu. Je tady teďka velice zajímavá výstava Zemí Vyšegrádu. Je to výstava, která je dotovaná Vyšegrádským fondem a jsou tady práce výtvarníků a grafiků, které budou určovat designový osud celé Evropy. Jsou tady velice zajímavé práce, můžu potom určitě doporučit, až budete v Praze. Přijďte se tady podívat, je to hodně zajímavé. Já jsem tady 10 minut a je to tady úžasné. Dát video z druhé části výstavy, potom uvidíte lidi, tak se zatím mějte a ahoj.